A teď už tady přejdeme k těm novinkám. První věc je bug, který se objevil v Let's Encrypt. Pro lidi, kteří neví, co je Let's Encrypt, tak řekněme, že to je služba, díky které můžete generovat vlastně SSL certifikáty a můžete potom mít teda na svých webovkách HTTPS. Pro většinu browserů už je to dneska dost potřebná věc, jinak vás budou značně znehodnocovat. Tento bug vlastně oni objevili 29. února. Ještě ten den vydali, dejme tomu, nějakou záplatu, protože se jednalo bug v algoritmu při vytváření těchto certifikátů. A bohužel ale bug vlastně zanesli někdy o prázdninách, konkrétně oni zmiňují 25. července. A nebudu asi nějak zabrušovat přesně do těch detailů, jednalo se o nějakých ověření DNS záznamů, tím jak na to přišli až tak vlastně pozdě, tak se to dotklo podle nich 3 milionů certifikátů, které už byly vygenerované a dali vlastně deadline do 5. března, že ty certifikáty vy si musíte znovu vygenerovat. S tím, že když generujete takový certifikát, tak zpravidla tam asi zadáváte e-mail a díky tomu e-mailu už mohli vlastně komunikovat, že mají nějaké problémy a tento bug předat vlastně těm autorům těchto ohrožených certifikátů. Což mělo za důsledek to, že už vlastně necelé 2 miliony těch certifikátů jsou vyměněné. Takže pokud jste byli jeden tady z těch šťastlivců, kterých se to nějak dotklo, tak pravděpodobně vás kontaktovali e-mailem a už jste ten certifikát vyměnili. Někde v tom článku, vlastně, který já tady uvádím na tom odkazu, tak se zmiňují, že na celý milion z těch tří byly duplikáty těch ostatních certifikátů, což by se dalo jakože považovat, že OK, proto žádná celá 3 milionu ještě není vyměněných, ale pořád tam teda jsou nějakých 300 tisíc certifikátů, které nejsou vyměněné a máte tedy neplatný certifikát na svých webovkách. To by bylo asi tedy k Let's Encrypt. Další věc je, pokud se zajímáte vlastně o přístupnost, jakože byste ji na vašem webu měli řešit, tak můžete řešit i přístupnost v rámci pro lidi, kteří mají nějaké oční vady. Běžně byste měli řešit správné kontrasty, ať je všechno dobře čitelné, to je asi takový ten základ, ale potom jsou vlastně menší skupiny lidí, které mají různé oční vady, třeba že vnímají červenou méně než zelenou a tak dále. Úplně asi nebudu do toho zabíhat, protože ty názvy těchto očních vad si nepamatuju a asi bych si na to mají zlomil jazyk, kdybych to zkoušel. A každopádně přišel s tím teď Chrome, že v nové verzi Chromu v DevToolech si to budete moct nasimulovat. Je to v záložce vlastně, tady vám pustím video, je to vlastně v záložce, kde si můžete nasimulovat i jestli máte dark mode a ještě nějaké věci, tak nově si tam budete moct nasimulovat i nějaké ty oční vlastně vady. Tady ještě vidíte na tom videu, jak to momentálně teď vypadá. Jo, tady máte nějaké rozmazání, no a přesně, no to ani nebudu to číst. Takže to je vlastně novinka, která by měla v DevToolech v Chromu se brzy objevit. Momentálně jde o to, že ji můžete už vyzkoušet v nějaké betě. Když se podíváme na přístup, teda na kompatibilitu, na to, kdy to vydají, tak říkali, že vlastně Chrome 82 už to bude mít v sobě, což znamená květen 5. je release date a abychom byli teda upřímní a fair, tak ve Firefoxu jsem se to zkoušel už někdy na podzim a když se podíváme na ty verze, tak Firefox to má už od verze 70, předtím se to musel zapnout přes nějaké flagy, což znamená, že už vlastně asi před tou 70 to bylo někde dostupné. A momentálně teda verze 74, abyste věděli. Takže Firefox s tím přišel jako první a Chrome teď vytáhl s tím, že to bude mít také. To by bylo zřejmě asi k tomu vše.
Optional chaining operátor, to je věc více asi do JavaScriptu. Já už jsem ji nakousil vlastně na hospodě v lednu. Nyní rád zopakuju, protože už je lepší podpora. A za mě to je jako docela super věc, tím jak momentálně pracuji hlavně v TypeScriptu, tak mi to docela zjednoduší práci. O co jde zjednodušeně? Když se podíváte na ten první řádek, tak pokud pracujete v TypeScriptu nebo chcete být na sebe přísní, tak si kontrolujete, jestli je daný objekt definovaný. Nedej bože, chcete jít hlouběji do toho objektu, tak kontrolujete, jestli máte definovanou property, jestli ta property má definované zase další věci a tak dále. S tím, že když si třeba v TypeScriptu vytahujete nějaké další věci, tak vám ten kód trošku jako namotná, musíte hlídat více věcí. Občas je to docela oprus. A jak vidíte, dá se to zapsat vlastně v tom jednodušším případě takhle do toho jednoho ifu. A teď nově vlastně v TypeScriptu 3.7, pokud se nemýlím, což vyšlo někdy v listopadu, tak můžete využívat ten optional chaining operátor, který vypadá takhle, jak vidíte na tom druhém. Na tom druhém řádku, vám budu říkat jenom řádky, na tom druhém řádku. A celý vlastně ten vrchní výraz, ty podmínky můžete zapsat do toho kratšího a pokud cokoliv z toho nebude definované, tak vám to celý ten výraz vrací undefined, což mě přijde jako super, sám zjednodušuje práce. V TypeScriptu to teda je od 3.7 od listopadu, novější jazyky už to mají, jiné jazyky už to mají v sobě dřív. A co bych ještě tomu řekl, jo jasně, nefunguje to, nemusíte se zajímat jenom o property, jestli je definovaný, ale můžete se zajímat tedy, jestli ten objekt má definovanou i metodu, jak vidíte úplně na tom posledním řádku, můžete si i kontrolovat teda dřív, než budete volat nějakou funkci, jestli je to definované nebo ne. Tady na těch linkách vlastně vám uvádím nějaké podrobnosti, abyste si o tom když tak přečetli víc. K podpoře teda ještě jednou zmíním, teď už je to vlastně v Chromu 80. Tento Chrom je myslím nějak od začátku února vydaný, úplně si jistý nejsem, a Firefox 74, který byl vydán nedávno nějakého 10. března, takže už podporují tento operátor. A jinak je to vlastně ve stage 4, což by měl být teď znově nový ECMAScript, zřejmě 11. jo, vlastně ECMAScript tohoto roku. To by bylo asi optional chaining operátor, tady ještě tabulka teda přístupnost z Mozilla. A další věc je tady TypeScript 3.8, ten vlastně nový TypeScript vyšel někdy v druhé polovině února, což obnáší samozřejmě další featurey z nového, řekněme, JavaScriptu, které do sebe zanesl, a jedna z nich je právě private fields, což mi se docela líbí tahle myšlenka. A líbí se mi, že vlastně TypeScript jde touhle formou, že tam zanáší ty nové věci z JavaScriptu, z těch nových ECMAScriptů. Když se podíváme vlastně na to, jak se předtím, nebo jak se na to má TypeScript s privátními, řekněme, metodami nebo property dané třídy, nebo daného objektu, tak můžete využívat ty tři kouzelné slovíčka private, protected, public. Jsou to vlastně nějaké modifikátory přístupu, což by znamenalo, že teď, když mám class person a private age, tak pokud se budu chtít dostat k tomu age venku z té třídy a nebudu si to volat přes nějakou metodu, přes nějaký getter, tak bych se jako k tomu vůbec měl dostat. Ale nefunguje to úplně tak pěkně, jak bychom si vlastně mysleli. V tom TypeScriptu je to značně statické, je to taková statická kontrola, což vidíte vlastně i tady na tom příkladu, že pokud vlastně pomineme to, že nám to hodí teda nějakou errorovou hlášku, ale i přesto se to vlastně přeloží ten kód do JavaScriptu, tak budu mít přístup k tomu age v tuhle chvíli, což úplně vlastně nechci, pokud chci to mít jako private. A tady vidím vlastně přeložení do toho čistého JavaScriptu.
A private fields jsou vlastně věci, které se označují tady tím hashem. Takže pokud já ten H třeba označím hashem, tak je to vlastně private field, tak využívá TypeScript toho private fields a už vlastně není přístup zvenku. To znamená, že pokud mi to TypeScript jak kdyby přeloží do JavaScriptu, tak to bude překládat s tím stylem, že když já budu přistupovat momentálně k tomu age, tak dostanu syntax error nějaký, nebo prostě bude to chyba už toho JavaScriptu, nebude to o tu třídu výš jako toho TypeScriptu. S tím, že pokud to budete chtít teda překládat do nějakých ES5, ES6, tak se s tím nese další věci ohledně podpory. Doporučuji vám, pokud vás tohle víc zajímá, tak si přečtěte ty články, kde to určitě pochopíte, které tady uvádím na těch linkách. A bude to srozumitelnější, než jenom tady to nakousnutí ode mě. To by bylo asi private field a k novému TypeScriptu. A ke konci tady trochu připravím teda půdu pro kluky s tím, že dbejte určitě na nějakou optimalizaci obrázků. A za mě byste měli mít každý jako frontendák v nějakým z tom svým stacku na buildování JavaScriptu, všech možných věcí, tak i nějaký nástroj, který vám optimalizuje ty obrázky. Já tady uvádím právě dva. Momentálně na projektu právě používáme na tyhle věci Gulp, takže uvádím tady dva package do Gulpu. Ten první vám řeší optimalizaci obrázků, různé komprese a je to opravdu hafo. Tady vlastně vidíte ty možnosti, které oni to vlastně využívá, nějaké ty, řekněme, služby, nebo teď mě nenapadá, jak to přesně definovat, optimalizátory, které vy si ještě můžete upravovat tak klasicky, jak je znáte, kdybyste zavolali SVG Go jenom SVG Optimize. To myslím, tu poslední verzi, kdybyste si to chtěli zavolat jenom v terminálu, tak tam voláte taky nějaké podobné optiony, které tady uvádím. Takže je to docela customizovatelný, můžete si to různě upravovat. Za mě tenhle nástroj je jeden z těch nejlepších, třeba pro Gulp. Podporuje to tedy hodně těch formátů, jak vidíte, to je super. A další věc, zřejmě někdo z kluků se možná i bude, pravděpodobně se budou jmenovat o WP formátu, to já už nebudu asi nějak více do toho zabrušovat, jenom vám chci říct, že pokud máte nějaké statické obrázky, tak můžete myslet na to i, že můžete si z nich vlastně vygenerovat WP formát, taky je tam strašná halda optionů, které můžete do toho zahrnout, ale většinou vám stačí ty defaultní. A můžete tedy si potom na webu zobrazovat buď to WP formát, pokud to ten daný browser podporuje, anebo normální ten formát. To by bylo asi tak poslední k optimalizaci obrázků. A já vám díky za pozornost. A naposledy asi děkuju Martinovi za to, že zaštituje celou tady tu organizaci. Má vlastně teď momentálně něco jako studium doma pro tady ten stream. A díky vám, že posloucháte. To je asi za mě všechno. Noste roušku, pijte pivo a buďte v pohodě.